Velká pyramida v Egyptě. Po tisíce let nejvyšší lidská stavba na Zemi. Na počátku všeho byla touha postavit obří pyramidu, která by byla dokonalá. O nic podobného se nikdo nikdy předtím nepokusil. Velká pyramida nebyla jen stavba. Měla faraonovi zajistit věčný život. Po celé 4,5 tisíce let, co tato pohřební komora obrovských rozměrů stojí, zůstává záhadou, jak byla postavena. Podaří se však archeologům tuto záhadu konečně rozluštit díky novým zajímavým objevům? Od deníku inspektora, který se na stavbě podílel, jenž byl nedávno objeven? Je to z brusu nový náhled na stavbu pyramidy. Až po záhadně uloženou loď, která byla v pyramidě objevena nedávno. Je to prvořadý projekt nejen v Egyptě, ale na celém světě. Pomohou tato prastará vodítka a z brusu nový průkopnický experiment? Netuším, jestli bude plout nebo ne. Znovu oživit prastará tajemství Egypťanů. Tak jo, už praská. A odhalit, jaké to bylo pro všechny, kteří žili i umírali na stavbě té nejslavnější památky, jakou svět kdy viděl? Pyramidy v Gíze. Komplex obrovských hrobek postavených starověkými Egypťany. Nejstarší a největší z nich je Velká pyramida. Je jedinou dochovanou z klasických 7 divů světa. Je to splněný sen faraona Chufua, který chtěl tu nejvelkolepější hrobku všech dob. Ovšem to, jak mohla starověká civilizace postavit takový kolos, zůstává po celá tisíciletí záhadou. Archeolog Mark Lehner dosud stále hledá odpovědi. V pyramidě je celkem 2 miliony 300 tisíc kamenných bloků. Když se na některé podíváte zblízka, uvidíte na nich známky lidského opracování od dláta. Předtím se v historii Egypta nic podobného nevyskytlo. Ještě větší záhadou však je, jak se jim tuto pyramidu podařilo postavit v nehostinné poušti. Před 4,5 tisíci lety Egypťané zcela proměnili tuto písečnou planinu s výhledem na řeku Nil tím, že zde postavili největší památku, kterou lidstvo zná. Základna pokrývá plochu 10 fotbalových hřišť. Stavitelé sem dopravili takové množství kamene, že by z něj mohli postavit 0,5 metru vysokou zeď kolem celé planety. Jejich cílem však byla stavba vysoká přes 140 metrů, která se na několik dalších tisíciletí stala nejvyšší budovou světa. Postavit velkou pyramidu se zdá být téměř nemožné. Rozhodně ji nemohla postavit žádná primitivní společnost. Jak se staroegypťanům takové fantastické dílo podařilo? Mohl nám odpověď na otázku dát z brusu nový nevídaný objev vzdálený 250 kilometrů? Wadi al-Jarf je odlehlá pouštní osada, kterou stavitelé pyramidy používali jako zásobovací centrum. Během vykopávek zde archeologové objevili nejstarší nalezené papyry. Pierre Talley luští jejich obsah a hledá odpovědi, které by konečně mohly napovědět, jak Egypťané postavili velkou pyramidu. Už ode dne, kdy jsme je našli, bylo poměrně jasné, že máme ty nejstarší papyry, co kdy byly na světě objeveny. Pierre chce zjistit, zda se papyrus skutečně týká Velké pyramidy. Zda se v něm píše o faraonu Chufuovi. Domnívá se, že řešení by mohl poskytnout prastarý symbol, takzvaná kartuše. Kartuše je v podstatě oválný rámeček, do kterého Egypťané psali jméno panovníka. Tady jsou fonetické znaky pro Chufu, což nám dá jméno Chufu. Je to objev nevídaného významu, neboť je to jediný papyrus z období vlády Chufua, kde je zmíněno jeho jméno.
Avšak Pierre potřebuje ještě důkaz, že se text týká přímo Velké pyramidy. Tento malý trojúhelník znázorňuje pyramidu. Její název zní Achtej Chufu, neboli Chufu na obzoru. Na tomto papíru se to objevuje minimálně 20krát. Pierre nepochybuje, že tento papyrus napsal někdo, kdo pracoval na Chufuově monumentální stavbě. Avšak zásadní otázka zní, kdo? Pierrovi se podařilo rozluštit jméno autora. Byl to muž jménem Merer. Z papíru vyplývá, že Merer byl inspektor, který dohlížel na nákladní loď a 40 elitních dělníků. Papíru popisuje, že náročným úkolem jeho skupiny bylo dopravovat tisíce tun kamene po řece Nil. A Pierre ví, že Mererovou cílovou destinací bylo staveniště Velké pyramidy. Pierre z papíru zjišťuje, že Nil a nákladní lodě, jako byla ta Mererova, hráli při stavbě pyramid mnohem důležitější roli, než se mnozí vědci domnívali. Je to zbrusu nový náhled na stavbu této pyramidy. Prozatím nemáme mnoho informací o tom, jak byla postavena. A tyto dokumenty poskytují nesmírně cenné informace o tom, jak se dělníkům podařilo postavit něco tak obrovského. Pierre chce Mererův podrobný deník detailně prozkoumat, aby zjistil, zda nám nepomůže odhalit další tajemství stavby Chufuovy monumentální hrobky. Avšak v Káhiře chce jeden archeolog zajít ještě dál. Máme hodně otázek ohledně navigace nákladních lodí převážejících kámen po Nilu. Už se nemůžu dočkat. Mohamed Abdel Magvid a jeho tým se domnívají, že nejlepší způsob, jak zjistit víc o tom, jak Merer převážel kámen z kamenolomů k pyramidě, je zrekonstruovat každý krok jeho cesty. Mohamed chce postavit dřevěnou nákladní loď s použitím postupů z doby Merera. Vytěžit kámen ze stejného lomu, který používal i Merer. Potom se kámen pokusí dopravit po Nilu, než ho dotáhne až přímo k pyramidě. Merer nám poskytl cenné informace. Možná, že tento pokus nám pomůže posunout se v této oblasti zase o krok kupředu. Mohamedovým prvním úkolem je postavit Mererovu loď. Z papíru vyplývá, že loď byla dostatečně pevná, aby uvezla obří kamenné kvádry. Avšak Mohamed potřebuje další informace, jak byla loď postavena a jak vypadala. Domnívá se, že odpověď nalezne 20 kilometrů od pyramid v Kíze, v Sakáře. Toto je prastará podzemní hrobka, která byla postavena v zápětí po Velké pyramidě pro muže jménem Ty. Jde o nejvelkolepější a nejzdobnější hrobku člověka, který nebyl členem královské rodiny, což jen dokazuje, že Ty musel být velmi významný. Tohle je Tyova socha. To byl jeden z vysokých úředníků. Máme detailní popisy jeho různých funkcí, mezi nimiž byla i funkce královského kadeřníka. Mohameda však nezajímá jeho kadeřnická kariéra. Doufá, že nástěnné malby mu odhalí tajemství Mererovy nákladní lodi. Tyova hrobka je proslulá různými výjevy ze stavby lodi. Na jedné lodi je až 13 osob. Každý z nich je něčím zaměstnaný. Z Mererovy doby neexistují žádné psané záznamy o tom, jak se tehdy stavěly nákladní lodě. Takže pokud Mohamed rozluští tyto malované scény, má naději, že svou loď postaví, jak má. Nejdřív zjišťuje, jaké nástroje tehdy měli. Tady je vidět, že používali pilu. Tady provedli úpravu a používají malé ostří tesařské sekery. Z maleb je jasné, že Egypťané dokázali stavět pevné a bytelné lodě pro přepravu velkých kvádrů díky svému přesnému tesařskému umění. Všechno muselo dokonale sedět.
Vzali desku a začali ji zasunovat do trupu, aby vytvořili jednolitý celek. Tady je vidět, že mezi dvěma prkny je čep. Dva muži ho pak pomocí kladiv zatloukli. Na základě toho, co víme ze starých dob, se můžeme na těchto malbách hodně naučit. Ale nejdůležitější je, že Mohamed konečně vidí, jak tehdy lodě vypadaly a jaký měly tvar. V doku začíná tým se stavbou lodi. Přesně jak ukazují malby, budou používat dlouhá a tlustá prkna po celé délce lodi, aby jí tak dodali pevnost a stabilitu. Malby v hrobce nám hodně pomohly se stavebním postupem lodi. Známe tvar prken, způsob, jak je montovali, a také důležitost jednotlivých trámů. Bude to pro nás zajímavé z hlediska toho, abychom pochopili, jak Egypťané důvěřovali svým schopnostem. Mohamedova loď poveze průměrně velký kamenný kvádr. Aby loď unesla 2,5-tunový kámen, bude muset být neuvěřitelně pevná. Přeprava kamenných kvádrů lodí byla mnohem jednodušší, než kdyby je Egypťané táhli na velké vzdálenosti po zemi. Má to však háček. Dnes je pyramida od řeky vzdálená dobrých 8 kilometrů. Takže jak dostal Merer svou loď a její těžký náklad blíž k místu stavby? Poušť v oblasti Wadi al-Jarf. Pierre se domnívá, že možná našel odpověď v Mererově deníku. Zjistil z něj, že Merer nepřevážel jen kameny, ale také měl za úkol vyřešit problém s přístupem k místu stavby. Ze záznamu vyplývá, že Merer celou dobu nepracoval jen na dovozu stavebních kvádrů pro pyramidu. To bylo jen jedno z mnoha poslání, které v průběhu roku měl. Období, ve kterém Mererova skupina pracovala, je důležité, protože Nil se v průběhu roku choval odlišně. Odborníci zjistili, že tok Nilu se změnil. V době vlády Chufu a tekl asi 2 kilometry od místa, kde stojí pyramida. To pro loď bylo stále ještě daleko. Avšak vždy v létě přišly deště a hladina řeky stoupla a vylila se z břehů. Takže bylo možné, že najednou byla voda pouhého 0,5 kilometru od pyramidy. Jenže záplavová voda nebyla dost hluboká pro těžce naložené nákladní lodě. Jak mohl Merer využít záplav, aby se k pyramidě dostal blíž? Papyrus ukazuje, že Merer kvůli tomuto speciálnímu úkolu přivezl své muže k pyramidě. V první části dokumentu jsou zmíněné rychlé cesty, jejichž úkolem bylo rychle dopravit lidi, kteří dělali něco v okolí Gízy. Datum pak naznačuje, že šlo o červenec nebo srpen, začátek záplavového období Nilu. Merer závodil s časem, aby jeho muži byli na svém místě na začátku záplav. Na jejich inženýrském poslání závisela úspěšnost stavby pyramidy. Z papíru se dozvídáme, že Merer a jeho skupina 40 mužů pracovali na hrázi. Na obrovské hradbě z půdy, která dokáže zadržet vodu. Prováděli úpravy krajiny. Merer píše, že jeho muži vytáhli dřevěné pilíře. Popisuje otevření hráze. A náhlé vypuštění zadržené vody. Merer záměrně usměrňoval tok vody, aby jeho loď mohla blíž k pyramidě. Pokud se Pierre při luštění papíru nespletl, musel někde být umělý vodní kanál, který obsahoval velké množství záplavové vody. Pokud je to pravda, kde jsou nějaké důkazy? Na planině v Gíze Mark Lehner a jeho tým se pokoušejí zjistit, kudy mohl Mererův záhadný vodní kanál vést. My se tu v podstatě pokoušíme najít záplavové území z tehdejší doby.
Aby Mark ukrytý kanál našel, musí zjistit, které oblasti byly zaplavovány příležitostně a kde byla půda pod vodou téměř celý rok. Klíčem jsou naplaveniny. Jasnější rozdíl bychom mohli chtít jen stěží. Tady je písek, pravděpodobně písek navátý větrem. Pak se sem vrátil Nil a naplavil jsem toto tuhé bahno. Toto je běžný profil krajiny. Písek z pouště a nánosy bahna z Nilu. Tyto naplaveniny dokazují, že zde byla jen běžná záplavová oblast. Žádný kanál. Ale Mark se ve svém hledání nevzdává. Protože to bahno se tu usadilo dlouho po stavbě pyramidy. Tyto vrchní nánosové vrstvy jsou z řecko-římského období. Víme to jednak díky odborným analýzám, ale také díky keramice. Neustále v těchto svrchních vrstvách nalézáme kusy řecko-římské keramiky. Mark potřebuje najít usazeniny, které se zde vytvořily za vlády Chufua. Podařilo se mu objevit vzorky z hlubších vrstev půdy. Po celé metry jsme nenarazili na nic jiného než na suchý písek. Pak najednou jsme narazili na nahromaděné husté bahno. Ten rozdíl nemohl být očividnější. Několik metrů této hutné hlíny nám prozradilo, že tu kdysi musel vést vodní kanál. Víme, že tu kdysi tekl Nil, který plnil prastarý kanál bahnem a usazeninami. Načrtli jsme centrální průběh kanálu, který podle nás byl hlavní dopravní tepnou kamene na planinu v Gíze. Díky analýze vzorků půdy z okolí pyramidy se Markovi podařilo vyluštit jednu z největších záhad pyramidy. Tedy to, jak byly na místo stavby efektivně dopravovány tak obrovské kamenné bloky. Před 4,5 tisíci lety museli starověcí inženýři ve velkém přetvořit okolní krajinu. Vybudovali vodní kanály, spojující velké přístavy. Když pak během každoročních záplav otevřeli hráze, voda je naplnila až po okraj. Díky tomu mohly nákladní lodě, jako byla ta Mererova, kotvit jen pár stovek metrů od neustále rostoucí pyramidy. Voda z Nilu byla na místo stavby přivedena umělým vodním kanálem. Právě takové důmyslné inženýrství vysvětluje, jak mohla být pyramida vůbec postavena. Za Chufua začala výstavba velmi komplexního přístavního města. Možná vůbec největšího přístavního města svého druhu. A právě proto mě ani tak nezajímá to, jak Egypťané stavěli pyramidy, ale jak pyramidy napomohly rozvoji Egypta. Voda byla nezbytná, aby Chufu mohl postavit svou velkou pyramidu. Dnes se archeologové domnívají, že Nil nemusel být nezbytný jen pro přepravu materiálu, ale že Chufu ho mohl využít k tomu, aby dělníci zasvětili své životy této monumentální stavbě. Ale jak? Na ostrově uprostřed Nilu zkoumá egyptoložka Salima Ikramová spojitost mezi řekou a mocí faraona. Domnívá se, že právě Nil byl zdrojem Chufuovy autority. Prozradí nám, proč lidé jako Merer byli připraveni zasvětit své životy stavbě jeho památníku. Nil byl podstatou egyptské civilizace. Bez Nilu by Egypt neexistoval. Záplavy byly nezbytné pro zavlažování půdy a proto Egypťané stavěli nilometry, jako je tenhle, pro jejich měření. Dovnitř natekla voda a její hladina postupně stoupala výš a výš spolu se záplavami. Všimněte si těch značek, podle nich se měřila výška vody. Když záplavy dosáhly středového bodu v této budově, staří Egypťané věděli, že bude dobrá úroda.
Někde v této výšce byla ideální záplavová hladina. Pokud byla voda příliš nízko, lidé by umírali hlady. A pokud byla příliš vysoko, voda by všechno smetla, takže už by neměl kdo umírat hlady. Staří Egypťané nebrali každoroční záplavy jako přírodní jev. Podle nich je způsobovali bohové. Díky tomu získal božský Chufu neuvěřitelnou moc. Pro staroegypťany představoval král Egypt, egyptskou půdu a také Nil. Takže pokud byla půda úrodná a kvalitní, bylo to proto, že i král byl silný a dobrý. Pokud Nil vysychal, znamenalo to, že je něco v nepořádku s králem. Takže úspěch krále a jeho moc jako panovníka byly velmi úzce spjaty se silou a mocí Nilu. Chufuovým mistrovským kouskem bylo využít široce rozšířené přesvědčení, že to on ovládá záplavy této mohutné řeky. Dělníci měli zájem stavět jeho monumentální hrobku, protože věděli, že pokud potěší mocného faraona, jejich země bude zavlažována a oni nebudou trpět hlady. Zemědělci pro něj také pracovali s radostí a jimi odvedené daně pomáhali financovat obří stavbu. Z těch něco málo textů, které máme k dispozici, víme, že záplavy byly poměrně pravidelné, z čehož je jasné, že všechno běželo jak má. Země byla bohatá, země byla pravidelně zaplavována, v čele země stál faraon, který z daní získával dost slušné příjmy. Právě bohatství, které shromažďoval, mu umožnilo stavbu velké pyramidy. Z něj mohl platit všechny dělníky, takže v podstatě celý daňový systém byl navázán na pyramidy a jejich stavbu. Chufuova božská moc nad dělníky byla naprosto zásadní, neboť mnohé stavební práce byly nesmírně nebezpečné a namáhavé. Takže co vlastně panovník požadoval od svých dělníků? Mark Lane chce zjistit, jak velké požadavky kladl faraon na své dělníky a proto se vydal hluboko do útrop samotné památky. Toto je klesající chodba. Spadá dolů v délce více než 100 metrů. Odsud je třeba lézt po všech čtyřech, což přístup samotný ještě více stěžuje. Tato skrytá chodba vede do podzemní komory. Mark doufá, že právě tady by mohl nalézt důkazy obrovských nároků, které Chufu kladl na dělníky. Teď se nacházím v nedokončené umělé jeskyni. Přibližně 7 metrů tímto směrem se nachází přesný střed osy velké pyramidy. 30 metrů pod námi je spodek pyramidy. Podle některých archeologů měla být tato místnost zaplněna obětinami. Ale když faraon zemřel, byla opuštěna. Ať už byl její účel jakýkoliv, Mark v ní začíná chápat, jak namáhavá a těžká práce to musela být. Muži tady dole odsekávali kámen, aby zde vytesali komoru. Kolem je vidět, jak postupovali. Právě tady, stejně jako ve všech nedokončených projektech, je vidět lidská práce a také lidské strádání při stavbě pyramidy. Dělníci pracovali v extrémních podmínkách a rozhodně to nebyla práce pro ty, co trpěli klaustrofobií. V těchto hlavních korytech jsou dodnes vidět úlomky, které tu zanechali poslední dělníci, když odložili své nástroje. Muselo tu být neskutečně prašno. Pracovní podmínky tu musely být jedny z nejhorších, ale o to se faraon nejspíš nestaral. Nebo pokud staral, záleželo mu jen na tom, aby svou práci dokončili. Chufu byl připraven hnát dělníky do krajnosti kvůli této obrovské hrobce, která ho měla převést do posmrtného života. Všechno muselo být obřích rozměrů. Velkou pyramidu tvoří více než 2 miliony kamenných bloků. Pod nimi, 30 metrů pod zemí, je podzemní pohřební komora vysekaná do podloží. Je to jedna z celkem 3 komor.
Uvnitř pyramidy je pak další místnost, zvaná královnina komora. Nad ní je dolů vedoucí chodba velká galerie, která vede do hlavní místnosti celé pyramidy, královy komory. V této místnosti je těžký sarkofág, který stojí v samotném středu pyramidy. Faraon vedl bohatý a spokojený posmrtný život jedině tehdy, pokud bylo jeho smrtelné tělo v bezpečí. A čím větší hrobka a spletitější přístup k ní, tím větší šance, že se do ní nikdo nedostane a nenajde faraonovo tělo. Ale čím větší se projekt stával, tím více kamenů bylo třeba přivést lodí. V loďařské dílně v Káhiře se Mohamed pokouší postavit dřevěnou loď, jakou používal Merer za Chufuovy vlády. Obává se však, že jeho plavidlo těžké kvádry používané při stavbě pyramidy neunese. Chceme mít jistotu, že ta loď bude dostatečně pevná, aby unesla váhu kamenů. Myslím si, že Merer se s podobnými strachy nebo problémy s nosností nepotýkal. Čistě proto, že on měl zkušenosti, kdežto my jsme zatím velmi neskušení. Mohamedův tým postavil 8 metrů dlouhou loď pomocí technik odkoukaných ze starověkých nástěnných maleb. Pořád si však nejsou jisti, jak by měli všechny jednotlivé díly spojit dohromady. Pomůže Mohamedovi najít řešení jeden z nejpozoruhodnějších nových egyptských objevů? Jde o senzační objev, učiněný u úpatí pyramidy. Je to prvořadý projekt nejen v Egyptě, ale na celém světě. Archeolog Esa Zidan zde dohlíží na probíhající práce. Jeho tým shromažďuje artefakty z hluboké jámy vytesané do skály. Čekal tu překvapivý objev. Jednotlivé díly rozebrané lodě. Různými analýzami jsme došli k datu 2600 před naším letopočtem, což je období vzniku Chufuových pyramid. Díky tomu víme, že je to loď krále Chufua. Byl jsem nesmírně šťastný, protože jsem byl první člověk, který se toho dřeva dotknul po 4000 letech. Tato rozebraná loď byla obětina pro krále Chufua, kterou si měl v posmrtném životě sestavit. Nyní musí tým vědců zjistit, co by použil, aby loď držela pohromadě. Zatím nenašli nic, co by naznačovalo použití kovových nebo dřevěných kolíků. Pomůže jim, když zjistí, jak do sebe jednotlivé díly zapadaly? Nejprve se však tým, který se snaží loď znovu postavit, musí poprat s tím, že dřevo podlehlo zubu času. Jak sami vidíte, jednotlivé dřevěné díly jsou ve velmi špatném stavu. Jsou dost poničené. Faktory, které k chátrání dřeva přispěly asi ze všech nejvíc, jsou velmi vysoká vlhkost a také vysoké teploty. Restaurátoři napouštějí dřevo pryskyřicí a vyplňují chybějící části, aby prkna zrestaurovali do původního tvaru. Toto prkno je jedno z těch větších, na kterých prozatím pracujeme. Jsem si jistý, že se tam najdou i větší, ale tohle je dlouhé 8,5 metru. Pravděpodobně jde o palubní prkno z blízkosti okraje lodi. Pokud se mi podaří, aby to prkno bylo znovu pevné a drželo pohromadě, můžeme se toho hodně dozvědět jak z materiálu, tak i z lodě samotné. Je to taková velká, nesmírně křehká skládačka. Proto nejlepší způsob, jak získat odpovědi, bude použít nejmodernější technologie. Poté, co dokončíme restaurování jednotlivých prken a pořídíme jejich trojrozměrné skeny, se loď pokusíme znovu sestavit pomocí počítače, protože tak získáme představu o jejím tvaru, aniž bychom riskovali, že poškodíme původní prkna. Without any risk with the original pieces.
Na trojrozměrných snímcích je jasně vidět, že v mnoha prknech jsou otvory, všechny v jedné rovině. To naznačuje, že v lodi nikdy neměly být hřebíky či kolíky. Podobnými otvory se protahovalo lano. Odborníkům se podařilo zjistit, že loď byla doslova sešněrována. V jámě jsme našli spoustu takovýchhle provazů. Používali se ke spojování dřevěných dílů, aniž by k jejich spojení byly zapotřebí hřebíky. Způsob stavby lodi a její nákres poskytují důležité informace o postupech, které se v té době používaly. Jenže tohle byla obřadní loď, kterou faraon nemusel na řece nikdy použít. Je možné, že se provazy používaly i při stavbě nákladních lodí, které vozily těžké kameny? Ve vádí Al-Jarf Pierre Talley hledá vodítka, která by napověděla, zda Merer používal při konstrukci nákladní lodě provazy. Pierre se domnívá, že našel místo, kde měl Merer loď uschovanou. Jde o několik jeskyní, které tu nerušeně odpočívají celá tisíciletí. Na tomto místě je zvláštní to, že se na něj zcela zapomnělo na více než 4000 let. V Egyptě je velmi vzácné provádět vykopávky na místě, které předtím nebylo známé. Jeho tým zde dosud objevil 31 jeskyní. Jsou označovány jako galerie a vytesány hluboko do skály. Tuto galerii používal sám Merer. Když jsme objevili tuto galerii, byla celá zaplněná keramikou, na které bylo jméno Mererovy skupiny. Jeskyně je asi 23 metrů dlouhá. Je jedna z nejdelších, které tu jsou. Sloužily především ke skladování lodí, takže jeskyně musela být naprosto suchá. Nesměla do ní proniknout voda. Pierrův tým objevil kusy lodí, které zde měl Merer uschované. A také důkazy, které naznačují, že i on používal při spojování prken provazy. Zdejší nálezy jsou opravdu výjimečné. Našli jsme velmi dlouhé kusy dřeva, obrovské množství provazů. Také jsme zjistili, že Egypťané své lodě rozebírali. Stačilo jen vytáhnout provazy mezi jednotlivými prkny. To znamená, že Mohamed bude muset při stavbě lodí použít pouze provazy. Mohamedův tým v Káhiře už nyní ví, co je čeká. Bude však jejich loď svázaná pouze provazy dostatečně pevná, aby uvezla obrovský kámen? Musíme vyvrtat asi 1000 děr. Provaz se tak postará o to, že loď dostane výsledný tvar, že vytvoříme její trup a také zajistí pevnost. Loďaři musí otvory provléknout přes 5 kilometrů provazu a pečlivě jim omotat jednotlivá prkna. Po dlouhých měsících plánování a samotné stavby je nákladní loď konečně hotová. Ale jaký přesně druh kamene Merer převážel? Z jeho papírového deníku vyplývá, že převážel velmi speciální kámen. Zářivě bílý vápenec z kamenolomu v Tuře. Na co však byly tyto bílé kvádry zapotřebí? A proč Merer vozil tyto těžké kameny z takové dálky, když v blízkosti pyramidy byla spousta jiných lomů? V Gíze se tomu snaží přijít na kloub Mark Lehner. Toto je kvalitní bílý vápenec, jaký Merer vozil z Tury. Je to jeden z posledních obkladových kamenů tady ve středu severní základny.
Tímto vápencem obkládali pyramidy a jednotlivé spoje byly tak těsné a přiléhavé, že jimi neprošla ani čepel nože. Když byla pyramida dokončena, musela být přímo oslňující. Musel to být nápor na oči. To, co tu vidíme dnes, není ona oslnivá pyramida, jak ji navrhli Chufuovi inženýři. S celkem více než 120 metrů obkladových kamenů se nám dodnes dochovalo pouhých 50 metrů. Ve středověku stavitelé plundrovali cenné obkladové kameny. Proto dnešní pyramidu tvoří vrstva, která ležela pod nimi. Kameny, které tu vidíme dnes, jsou z vápence podřadnější kvality, vytěženého nedaleko. Faraon Chufu dokázal postavit pyramidu, která láme všechny rekordy, jen za cenu různých zkratek, kde to bylo možné. Pyramida může působit tak, že je postavená jen z navršených kamenů, ale Mark zjistil, že to ani zdaleka není pravda. Při pohledu z větší dálky to vypadá jen jako další kvádr, ale přitom je to jeden celistvý blok podloží, které Egypťané nechali v základech pyramidy. Jen do něj vysekali vnější obvod a vše zarovnali. Starověcí inženýři nechali pod velkou pyramidou podklad ze skalního podloží, které využili jako základy. Díky tomu bylo zapotřebí dopravit na stavbu o stovky tisíc tun kamenu méně. Ovšem to bylo jen jedno z opatření šetřících čas, která inženýrům pomohla dostavět Chufuovu pyramidu podle plánu. Dále také zjistili, že bloky ve vnitřní části pyramidy nemusejí být pečlivě vysekané a dokonale hranaté, že mezery mezi nimi se dají vyplnit kamením a maltou. Pouze vnější vrstvy musely být namáhavě a dokonale opracovány ručně, aby na ně přesně pasovaly obkladové kameny. Tady k pyramidě těsně přiléhají tyto velké nepravidelné kusy kamene zasazené do velkého množství malty. Ta slouží jako výplň. Je to zcela zřetelně vidět. Je zcela jasně vidět, jak to odbývali. To, co se může na první pohled jevit jako fušerství, je v podstatě jen další tajemství, které staroegypťanům pomohlo dokončit tuto monumentální stavbu. Až Mererův zářivý vápenec měl pyramidě dodat její bezchybný a dokonalý vzhled. Proto musel být dovezen až z daleké Tury. Jaká námaha se však skrývala za obrovským množstvím kamenných bloků, které se zlomu těžily ručně. Egyptolog Adel Kelejny se na základě informací z Mererova deníku pokusí vytěžit obkladový kámen průměrné velikosti, který poslouží jako náklad pro Mohamedovu zrekonstruovanou loď. Nejnovější objev Mererova papiru je nesmírně důležitý, protože se z něj dozvídáme informace o životě běžných kameníků. O tom, jak těžili jednotlivé kvádry, což jsme předtím nebyli schopni pochopit. Vápencové obložení pyramidy se muselo co nejvíc přibližovat dokonalosti. Bylo důležité, aby kámen měl co nejméně prasklin. Barva byla jednolitá, vysoká tvrdost. Tohle je tedy ideální místo pro vysekání kamene. V Tuře nedaleko Káhyry se kámen těží dodnes. Ale Adel a jeho tým, vedený zkušeným kameníkem Fatim Ali Salamou, použijí starověké metody. Adel chce vysekat blok dlouhý více jak 1,5 metru, téměř metr široký a metr hluboký. Toto je zašpičatělé kamenické dláto. Je to jeden z nejpoužívanějších nástrojů starých Egypťanů. Zvuk bušení kladivem a cinkání dláta o kámen bylo pro kameníky pracující v kamenolomu něco jako hudba. Udržovalo je to v tempu. Merer tento zvuk moc dobře znal a stejně tak všechny výjevy prací probíhajících v lomu. Staroegypťané vykonávali tuto úmornou dřinu po celý rok bez ohledu na extrémní horka.
Jakékoliv zpoždění v dodávce kamene totiž znamenalo, že se stavba pyramidy zastavila. Kameníci nejprve vysekají hluboké brázdy, aby mohli vytesat boky kvádru. Když byste zavítali do kamenolomu ve starověku, zjistili byste, že všechny bloky měly víceméně podobné rozměry. Na jejich těžbu používali stejné postupy, jako tady používáme my dnes. Čím jsou boční brázdy hlubší, tím je pro kameníky těžší pokračovat v jejich hloubení. Kameníci téměř dokončili první část vysekávání kameny, jenže narazili na problém. S tehdejším nářadím už se dál nedostali a nemohli by tudíž pokračovat. Nemohli by boční brázdu dokončit. Z důkazů nalezených ve starověkých kamenolomech je jasné, že stavitelé pyramid narazili na stejný problém. Vyřešili ho tak, že boční brázdu rozšířili, aby se dostali hlouběji. Nyní mají dělníci dostatek prostoru, aby mohli se svým nářadím pokračovat v práci. Mohou dál kopat, aby dosáhli požadovaného rozměru. Dvanácti mužům trvalo 90 minut, než se jim po hrozně namáhavé dřině podařilo vysekat požadovaný tvar kamene. Kámen je nyní z boku zcela volný, ale teď přichází na řadu spodek, asi nejdůležitější a také nejobtížnější část. Pokud by dělníci kámen při odsekávání poškodili, museli by začít úplně znova. Proto se pomocí klínů snaží kámen opatrně odlomit podél hrany. Tak jo, už praská. Podařilo se. Nyní musí pomocí sochorů uvolnit kvádr ze skalní stěny a dostat ho dolů na rovnou zem. Mají hotovo. Tedy v případě, že kámen není nijak poškozený. Merer by žádný naprasklý kámen nevzal. Merer by si každý kamenný blok velmi pečlivě prohlédl. Velmi důkladně by ho prozkoumal, než by ho nechal dopravit na svoji loď, protože jinak by z toho měl obrovský problém. Tento kámen dnes kontrolou prošel a bude použit pro zkušební plavbu repliky Mererovy lodě. Ale kolik takových kamenů vozil Merer na své lodi? Ve Wadi al-Jarf hledá Pierre odpověď v Mererově papírovém deníku. Tura bylo místo, kde Egypťané těžili vzácný, kvalitní vápenec. V papiru je zmínka o dvou různých místech, o jižní Tuře a o severní Tuře. Takže kamenné bloky těžily na dvou různých místech. Podle mého bylo všechno dokonale naplánováno tak, aby efektivnost práce byla co nejvyšší. Z papiru se dozvídáme, že Merer a jeho posádka pluli s lodí po řece do jižní Tury. Tam pak strávili dva dny nakládáním kamenů. Každá loď mohla nést i 30 kamenných kvádrů, z nichž každý vážil 2,5 tuny. Merer pendloval mezi severní a jižní Turou každých 10 dní. Aby bylo na stavbu dopraveno všech 68 tisíc obkladových kvádrů, byly zapotřebí 4 skupiny, jako byla ta Mererova, které pracovaly 25 let. Když inspektor Merer přejížděl ze severní Tury do jižní, tak podle mého očekával, že všechny kameny pro něj budou nachystané, aby mohl co nejrychleji zase vyplout. Byla to velká, nesmírně produktivní výrobní linka, kde nebyl prostor pro chyby či zpoždění. Jak však dopadne Mohamedova replika nákladní lodi?
Káhiře musí Mohamed nejprve zkontrolovat, zda jeho loď nepropouští vodu, než do ní bude moci naložit kámen. Jsem nervózní, dnes nastává den pravdy. Veškeré naše úsilí projde 5minutovou zkouškou, kdy bude loď ve vodě. Spouštění lodě na vodu bylo významnou událostí i ve starověkém Egyptě. Merer by se přišel na spuštění lodi na vodu podívat, aby měl jistotu, že jeho plavba bude bezpečná. Loď váží víc než 2,5 tuny. To auto odjede. Staroegypťané sestavovali lodě na břehu a pak je na dřevěných kládách spouštěli na vodu. Netuším, jestli bude plout nebo ne. Loď udrží váhu lidí. Ale Mohamed potřebuje zjistit, jestli je kýl vodotěsný. Vypadá to dobře, zatím tady není žádná voda. Brzy se však objeví problém. Je tu voda. Otázka zní, kolik vody loď nabere. A Mohamedovi to začíná dělat starosti. Pokusí se zjistit, kudy ta voda teče dovnitř a zkusí to utěsnit. Většina vody sem teče střední částí lodě. Ale Mohamedův tým má štěstí. Voda jednotlivé spoje utěsnila a nyní je loď dokonale vodotěsná. Staří Egypťané tento trik dobře znali. Někdy dokonce ponořili loď celou. Za Mererových dob ponořili loď do vody a nechali ji, aby nasákla. To byl nesmírně důležitý krok k tomu, aby byla vodotěsná. Navíc to prospěje i provazům, protože ty se napnou, čímž všechna prkna přitáhnou ještě těsněji k sobě. Loď je konečně připravená na těžký náklad. Unese však kamenný kvádr vážící 2,5 tuny? Mohamed je přesvědčen, že Merer by byl s jejich prozatímním postupem spokojen. Zajímavé pro mě bylo, jak vědci, egyptologové, interpretovali jednotlivé texty. A dokonce i přímé důkazy, tedy prkna a různé úlomky, které byly nalezeny. Myslím, že naše interpretace se velice blíží skutečnosti. Objev Mererova deníku, skrytého vodního kanálu i obří lodi, která byla obětinou pro Chufua, konečně odhalují tajemství toho, jak staří Egypťané postavili velkou pyramidu. Pyramida sice stojí v nehostinné poušti, ale archeologové zjišťují, že voda a lodě hrály při její stavbě mnohem významnější roli, než jsme si kdy představovali. Ve skutečnosti Chufu používal mocný vliv Nilu k tomu, aby dělníci se svou prací nikdy nepřestali. Když však vědci vyplují po Nilu a pokusí se dopravit kvádr k pyramidě, odhalí další překvapivá zjištění skrývající se za stavbou té největší hrobky, jakou svět zná. Příště se objeví záhady, které je třeba vyřešit. Jak Egypťané ovládali loď s tak těžkým kamenným nákladem? Je tam voda. Jak faraon poskytoval stravu a byt své početné dělnické armádě ve vyprahlé poušti? Jsme na místě, kde Merer a jeho muži zůstali přes noc. A jak dokázala lidská síla dopravovat obří kamenné kvádry po souši? Někde se zasekl. České znění pro SDI Media vyrobilo studio Fontána v roce 2017.